Pozor! Viděli jste? Po 8 dlouhých letech sekce Oktávy A rozvančila pokročilý výcvik v tomto výchovném středisku. Stali se z nich elitní gymplásty, mnohdy třeba s patentem na rozum. Jen někteří se odtrhli od řádné výchovy a tvrdé disciplíny a přijali se k dětem květin. Od vás ze třídy se k těm přidal tento muž. Ukažme si na něj, pacifista. Nemá způsob pro disciplínu. A proto je potřeba, abyste nám finančně přispěli, aby se mohli tento lidem znovu napravit jejich myšlenkové pochody v některém ze severských restauračních zařízení. Takže šturmo! Hej, vrátej ho, kdo se tím bude tahat?